Doslibnie, zaczyna doslibnie. Ty krása, ale ta muzika tady z toho. To je nějaký no calculated. Surprise, motherfucker. Takhle. Nebo necháme takhle jako Mr. Fortnite. OK, přepnu to zpátky. Hej, Barry, pamatuješ si na ten tvůj, co jsi to hodil, ten molotov nebo ten granát? To byl v Apex. Ne, že budete o sebe jim opakovat. Hello. Hi team, Megobi. Hello, motherfucker. Hello, motherfucker. I go B, I got moly, you know. Okay, go A. Tady máš tu granát, takže já mám molo. Nemám nám. Come on, chop, chop. Come on, neretard, cizí. Když půjdu B. Nebo... Koko, šáč nehrá CSko. Máte. Je to B asi. Jo, vypadá to na Bčko, ačka vyrašovaný čistý. A clear. Is B, I think. Ty koko, já už ani nemím vyskočit na tu skruhnou brnu. Two ups. První? Asi v kuchyňce, brá. Jo, je tam. Don't rush, just wait for him. Nice, easy. Porno on vás. A tady máš šachy. Dva granátky. Hezky, no já jsem si vůbec ani nezahral. A zeleninka umřela. I go mid, guys. Okay, let's go. Já nevím, proč jsi dělal cestu takhle. I go rush A. Macha na mě, jo, jsem profi rusher. Nice A. Enemy coming. Okay. Ačko. Nice. We have bomb. Nice. Rotate, I think. Apartments. Palas. A tam furt slyším ještě. Kde? Ty pičo! Low HP! Really? Nice. Easy. 42 minus. Apartments. Pod apama. Neloguje stream. Halo. Tam ten za tebou. Ethane. To. Pěkně. Easy. O, zeleninko už do 2 kg. Pěkně. Jako se jak se nakupovalo. Very good. Let's go. Tak ho metr jen. Epiku. Slašel mi. Ty vole, cože? On mi... Tady mi nejbyl jedničku normálně přes oné. It's A, I say, it's A, it's A, it's A. There is a scout in a window, you know. I just dropped. He could psych it. Man's thinking, eh? Stepan Palas. Okay.
You can go to window, there is a gun. Já rozumím. Bčku bere něco má. Zvol BB. Tam. Už jdu, jdu, běžím tam, běžím tam. It's B. Dva aparty a... Run, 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 run! Krat před benchem. Ty pičo! Nedal jsem mu nic, sorry! Sorry guys! Nedal jsem mu nic. Možná jsem si měl vzít to AKčko. Tam leží na té zemi. AKčko? Stopím shotgunu a jdu na Bčko. Okay. Dal to. Tak. To. Pels. It's A. Enemy in palace. One low. A napušu tě to. Do píči jsou tam dva! Skurvenci! A jeden pušu ještě. Ačko, Ačko je to, stop pro. Nějaká kanička. Ty pičo, on je hned tady před konektorem. Konektor. Pěkně, pěkně. Pěkně zelenínka. Tontik, tontik. Počkej, počkej, nekoukej tam, nekoukej tam. Ale hovno. Ty pičo, my ještě dostanem. Proč? Hej, on tam byl scout, ty jste mi to nemohli říct. Nic jsem to říkal. To jsem neříkal, kámo. No, to nevadí, jak chtěl jsem to říct. Hej, vy furt úplně nakupujete, vy jste úplně neekonomický, jo. Cože? Neekonomický, no. Já mám úplně nejlepší ekonomiku. Já si kvůli vám nemůžu koupit pořádnou zbraně ještě, ty jo. Já frujem se SMGčkem, ty kokos. Já ho dávám do hlavy. Ačko, it's A. Zase v apartmánu. I hear B tunnels or something. Go back blue! Oh my god. Jsou na Ačku ve třech, minimálně. Lovečky. OK. Rotujete sem někdo? Tam apartmány, jo. Jo. To je na tom, že... O, děkuji, děkuji. Díky za subscribe. Pěkně se mi odlákal, bude tam výkosl buzna. Ooo, nádhera. Nice. O, díky moc za... Subscribe, Shamin, yeah. Konečně gany. Já nebudu kupovat. The fuck? Teď jako tady bude všechno... The fuck, co to je, vole, furt subscribe samej. Lol, tak kolik lidí dal na jedno sub? Co to je? Slowly, slowly, blue. Pšt. Já jsem říkal, že Ačko je čistý. Nepušujte to, ale. Nepušu. To na tom. Hezky. Jdu. Já jsem ne. Pěkně ty kokos, Berry. Berry jiný zabíjáči tady. Ještě jeden. Ok, rush. Ne, počkej, to byl to. Jdu si AKčko. Let's go. Throwing flashbang.
Where is enemy? Pomoc! Běž. Jsou furt na Bčku, počkej, běžím. Zkus nekoukat. Jo, dva jsou, jeden, šefa. I coming, wait me! Dobíhám. Kokos, já jsem neskutečný runner. Čekaj. Dneska pak tam vem tu temku. Kdo já? Pojď. Hej, po mi se někdo hodil molotov, já jsem říkal ten granát a on zrovna vyšel, ty vole. Já tam hodil molotov. Kam stříš teď, koko? Kukám, under. Oh, pěkně. Easy, mama, káčko. Co to někdo? Berina. Ty jsi AK players. Nebo chceš M-ku? Neskutečný. Je vidět, že víš, co mám rád. Jo, tak to je jasný, viď. Ten spolu už 20 let. Ej, koho blokuješ? Zelení, no! Teď si mě budou úplně zpomalil, no, tak to je v prdeli. Teď už asi prohrou. Flash! Na Ačku, it's A. Tu minimal. Yes, A. Je to Ačko. One ups. Jel jsem na Ačku. Ty kokos. Už, jak jsi to vstal? Ne! Do piči! Pojď, plentuje tam. Ty píčovo, na mě čumí z toho, ty vole, před rampou na těch bednách. Zelenino! Čau, Dizu. Ty vole. Ten nahýlešil tam špatný granát. Ty kráso, tak to byl nejhorší granát. Oh, škoda. Tam, ty vole. Nice try, man, nice try. Ach jo. Ale víte co? Beru pořádný nákup, jo? Ty debil, ty vole, proč si kupoval? Ty vole, já nemám ty nákupy. Bude dneska Fortnite? Nevím. Možná. Gromit. Pí. Ty pičo, na minu skurvenec vypen. To jsem nečekal. Top mid. Going B. Secure B, man. What the fuck? Kde jste? Aha. Pěkný pre-fire. Ale no tak. Skoro. Ty no to je maso. What are you doing? Dáme dneska skur duo. Spí skur squad. Nice try man. Easy. Hej, doufám, že vyhrajeme jako. Jo, stej tam. Jako. OK, víte co? To je hrozný, ty vole. Jdu to rushnout. Hej, ty vole, on koupí zase, hej, ty se vidí, že prohráváme, když furt koupí. Ale vole, já mám dobrý nákupy. Ale ty nemůžeš kupovat, když ostatní nemají, ty vole. No právě, že někdo to tam musí, vole. Tak zase nikdy nebudeme mít stejnou ekonomiku, vole.
OK, OK, už nebudu kupovat. Na tečka, na tečka. Jde vyplej, jde vyplej. Ty kokos, a jdu palác, jdu palác. Vícej. To nevadí. Apartments. Ty krásu, bere, schovej se. Pěkně. Good job. Tak musíte říkat eko, eko. Nebo tak, víte, co bych viděl. Ty jsi to říkal? Ale tady to mě vypnul, no taky. Ještě vyškou kybery. Pěkně, máme bombu, máte bombu. Bacha, bacha na plentu, jo? Jde ti. Škoda, nevadí. Nevadí, Barry, zahrál jsi krásně. Nákup, nebo ne? Eko, eko. Koupilná, zbaná. Iko, Iko. Barry, kup mi, vole. Ne, nekupuj mi nic. Měl si prdel. Aby ti koupil Deagla, jako. Nechci Deagla, neumím. To radši to USPčko, na hlavy. Já jsem s Deaglem přehnaný. Já vím. To si děláš, ale prdel. What the fuck? Two pellets. Dáčko. Okay. Safe, safe, play safe. Nice. What? Na plentu! Plant, plant! Ej, nemohu do té hry český, ty. Sorry, no, jsem se splet. Ty krása, škoda, Barry. Really? Nice try. Dobrý, vole, vyjebali jsme to. Jo no, jo no. Jako dobrý, no. No, nesmíme moc rushovat, a pak to dáváme. Oni jsou špatní. Nakupujeme, ne, teďko? Jo. Jo. OK, beru vypol, vole. Ty kokot, kolik máme tady vidím. Zelenko. Jdu na Ačko, snipe. Na midi. Ale nevadí, všechno je to poprvé. Ale to si děláš prdel. Ty vole, ty už tam se nabíjáš schválně, ne? Už je to po několikátý, bráško. Jo no. Já jsem rychlejší jak on. Jo, je to vidět teď, kolo. Zase Ačko, jo, je to A, je to Ačko. Jdete? Pádím, bázněčku. Cože? Ty pičo! Nice, Barry. Kousek. Ty vole, oni se zabil. Co to má za spray? Nice man, nice man. Oh, nice try. Skurvený hepsik. To je nějakej mrtkoš. Nekupujem teď. Nebo jo, můžem koupit, ne? No jako, koupíme, jo. Ten hukam koupil. OK, jdu něco koupit. Koupím Famase. To bude, vole, rána. Já mu, vole, mám na něj skin, vole. Hlavně povede to, co... Hej, už tam nelez! Nelez tam už! Hlavně krajte mi rampu. Ale to víš, jo. No, pardon. To bude na Bčko. Šel tam smoke. Smoke in B? Jo. Počkej, někdo hodí zase smoke na A. Jo, jsou dva ráku, to říkám, vole. Jo, počkej, počkej si.
Oni tu rampu mi krejte, až mi nevyjdou. Neboj se, kryu mid. To je průser. Hele, nemím jdem do zádu. To by taky z ty rampy musel něco vidět. No rush, no rush! To je ten palác, jo? Jo, jo, vybíhají. Palác, palác, jde. Kokos, nice. Ještě jsi v tom, v paláci. One more palace. Nice. Ty kokos, dobře. Tady to jsem. P90 místo Famose. Já vezmu Famose. Neměl AKčko. Sakra, nesíš se. O, ty máš tu jo. Trajdu. Auto mu. Hej, to nemám rád, tady ty zbraně, kámo. Jako... Jako autolamu? No, proč jste to kupovali? To nekupoval, ne? Já to sebral. Bacha! Já mám furt pocit, že někdo přijde midem teď. Já koukám mid. Jo? Zase jsou stojí na Ačku, ty skurvy syní. To berem. Skurva. On tam je zelený, dobrý. To berem, máš tam jich víc, nebo? No, zatím jenom jeden vykou. Ty vole... Why rush, man? Retard. Je tam... Oh, pěkně, pěkně. No scope musím ho vole přes limit. Pěkně. Pěkně. Nice, nice. Kolik jich je? Poslední jeden. Ten má 0-1-10, tak to snad dáme. Nemá ani kem. Jo, on má autosnipu. Pěkně, Joši. Co to všechno vyndili. Oh, ten má teď radost úplně. A, tady máš zbraň. Neboj se, já ti dám many. Ty jsi to zahodil? Tak to se neměl kupovat. Háčko jeden. Ty kráso, nice man. Nice rush. Jo, jsou tady. Pojďte na Ačko. Ačko, Ačko to je. Oh my god, ten zelený, jak tady zase stojí jako kokot. Kdo to je, vole? Kdo to je ten zmrt? Nice, nice. 88 ve třech jsem mu dal. Ježiš! Dobrý, Milan. Nice, pěkně. Pěkně posejvováno. Někdy mým volá asi 6 kilů, tak... Hej, chceš... To je dobře. Jo. Dík. Chceš ho berej? Ne. Já si klidně to vypovrznu, co máš. Čeká, ještě jsem nekoupil ty. Dobrý. Můžem. Hej, nikdo nechodíte Ačko, ale. Já jdu s tebou. Másku je modrý, lidi. Pěkně berej, ale. Pěkně berej. Hukan, no rush. Please, and we win. Na midu zase. Vole, ještě jeden je na midu. One med.
Ty vole, to si děláš srandu. Deploying flashbang. Pojď na shortu. Okay. Tam přebíjel někdo. Na short. Jo, na shortu je jeden v nás. Pokud jsem ho neviděl. Zleva za krabicema. Pěkně, pěkně. To kokos tam vystřílíte, vole, tam ani nemusíme chodit. Ale poslední. Přeběh je na levo. Ty vole, tady nemusím fakt rád. Pěkně oši. Tyjo, pan Zeleninka, ten to tady sází, ty kokos. Pěkně no, pěkně. Ty, já jsem se mnou vzal ně pití. Ok, nějaký taktiky. To by šel to pomalinku na B. Ale jako, okay. Slowly B. Chvilku si sednem do té kuchyně a v nějaký čas to prostě vypálíme. Ok, ok. No, ten oranžový je to, ale to nám vypí. Slowly B. Pš, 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 blue, pš. Nice, nice, nice. Back. No už pojďme. Rush, okay, rush. Don't have time. Green. One connector. Okay. Ty kokos, tady vrchní ten mikrák pos. Čus tady. Kitchen. Let's go! Connector? Nice, pěkně. Ty byl za link. No, před apartmánama. Ale buchtička. Budem nakupovat? Budeme, jo. Hukan už nakupil. Nás teda koupím akorát meka. Tady máme se pěkně. A pohodně dlouhý jdeme CS. Ačko. Ačko? Jdeme Bčko. Bčko, blázno, máš nákup? No, mám. Noby. Who I rotate. Máme stejně bombu. Rotame. To jedno. Give me bomb blue. What are you doing, man? Ok, let's go. Go. Ok. Právě si nepošel rampu. Na bez. One under palace. Na rampu, pojď na rampu. Jakou rampu? Dolů, tady ne. Jaha, já jdu palác. Já rašnu palác. CTčka. Pšt. Bere je tam někdo? One connector. Tak je. Ach, je tam jeden vzadu. Jdeme? 3, 2, 1, go. Jo, connector. Jeden dole. Dva jungle. Two jungle. Jeden short. Ještě jeden je tady za rohem na těch schodech, jak jsou schody. Ty pičo. Počkej, nevykukuj. Namačkaluj už. Kurvo. A jenom půjde ze shortu. Tady zelenis. Měl jsem ho rašovat. A škoda. To byla moje chybička. Nevadí. Stoj, já ten druhej, ty vole. No, ale pěkně jsme zahráli. Eko? Iko? Jo. Já mám 6, chcete někdo pistol? Eagle. Jo. Chceš taky Barry? Jo. To šel pomalinky asi to. Jeličku, něco okay, okay. Šel pomalinku, no. Slowly. Chceš si na ně až toto, no. One connector. Medný stér. Sprayuje tam dole. One CT. Bacha na schodech, jo? Na schodech jeden. To nemá kačku. Pěkně, já počkám, až umře.
Jo, tak to chci. Je to moc pomalý, už jsme se ukázali ten. Let's go, let's go. Reload, let's go. Go, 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 go. Go. Green, come on. Nice, nice. Cover. Plant, plant. Oh, nice. Tam já nevím, kam mám plantnout. Někam tu splintuj, ale... Seeky. Ty jsi ten... Nice. Good job, Barry. Yep. Ty kokos, Barry, ty jsi se jinak zlepšil od té doby, co jsme spolu hráli naposled. Jo, tak o trošku. O trošku. Pomůžu dropping, jestli někdo chcete M-ku? Ne, beru Galera. Galer, to je vzácný nákup. Ty krás, no, MP7, to, to bych bral. Jdeme A. CTčko za smoke winkies. CTčko. Já smoke mi. Můžu flash, jo? Tady no. Tam je. Green tam. Let's go, rush, rush, rush. Green game. Ty krávo, jsou tam ve třech, jsou tam stej tam tři. Jde. Tři konektor. Nice. Smoke, smoke. Ty kokos. Pěkný ničí. Smoke, sama. Oh my god. Teď nás jako pěkně povypínali. No to jsme měli nákup. Jo no. Nakupujete? Ne, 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 můžem, okay. Ten pukan nemá. Prostě 250 pare. Almost jen jako po ten kokot. Hukan, you are retard or what? Tam bí. Tak bí. Pod jíglovku. Jo, počkej, to jsi říkal mě. No. Aha, promiň. Let's go, let's go. Be clear. Tak vám tu bombu, proč ji nemáte? Green go for bomb. Oh my god. Kitchen, kitchen. Kaštani. Maj Bčko ty zvá. And one kitchen. Oh, už není kitchen. Kitchen coming. Píčo, teďka to prodali, vole. Prý, má 85 minus, má 15. 15 HP. Kitchen, kitchen, last kitchen. Já budu za 24. Fucking low kitchen. Ty krávo, neříkej mi, že ještě chcípem. Berej tady flashback. Ty kokos, dobře. U nás tady vyndá všechny. 99 ve dvou hitech, no tak to mi řekni. Kdo říkal, že má málo? Tam byla hra. Nakoupujete, ne? Ne. Ne. A máme peníze, bož. Kokože, já jsem nakoupil. Kaštánečku. Jeden. No pojďte, já půjdu, já jdu taky Ačko, jenom půjdu Andrem. Ale ne, já bych ho nakopal do prdele už. Můžeš, můžu flash? Jo. Tak pojďte, daj, daj, daj flashu. Nemůžem. Jak to? Mi tady čumí na sebe, vole, či vole. Nějaký experti tohleto. Ty koko, já jsem se samo jel zpátky molotov. Tak počkat. Green, go away. Já bych šel k tady, rotuj, já tady blokuje. Rotujte tady na to, pěkně, pěkně. Rotovat na Bčku nebo od věci. Bacha, někdo tam skoupuje, jo? Já do tobě, jdu tady. One mate, one mate. Okay, okay. Čeku mate. Jo, mate, mate. Don't see, don't see. Connector coming. Ne, no, no, no. Secure bomb only. Secure bomb.
City. Nice. Pěkně, pane zeleninko. Uha, rychle pryč. Dobrý. Stih jsem to. Ty krávo, tady to je zbraň. Ok, vezmu si AKčko. Když mu to někdo nabízí. Nechci tady náhodou Bčko? Ačko ti zatím docházelo, tak... Ok, ok. Mám bombu, jo, tak bacha. Flash, jo, flash, žlutej. Ty žlutej. Já nejsem žlutej. Ty žlutej, kámo. Jo, tak jsem žlutej, no. Blu, pust mi. I go blunt. Smoke. Smoke už je. Dík. O, oh, on je tady u mě, přímo. Bacha na, na blízko. Oh. Ty kokos. Blunt, low HP. Nice man. Push, push, push. Nice, good job, team play. Pěkný spray. Já tady kropil ten spray úplně do zemi. Já to viděl, no. Na very bad bombu. Dojke. Zkusím jít na, na mid, jo. Mám vypo. Ať máš na granáty. No, já jsem zrovna ale koupil, která hodil na zem. A chaj mu, no. Okay. Jdu na mid. Very, very, no. I go mid. To moje zase. Okay. Bojím se rašet teďka trošku. A jo. Neboj se. Smoknul jungle. To je správný ten smok. Ale hodili jsme to pěkně na stejno, čiže. Ty píču na píču, ty píču, já to hodil na píču teďka ten smok, kámo. Hodil přímo na tu. Vy jste na A? Jo. Ok, počkejte, já to musím rotovat zpátky. Dobíjám na Ačko, tak počkejte na mě. No. Ty jsi nejsi v paláci, počkej, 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 počkej. Já jdu palác. Tam je na tom CTčku zmrtnal. Piči, jsem nasmoukoval na píču. Pohodička. Kdeže byl? Na CTčku. Čumí do, na rampu. Ty kokos. Mě nečumí. Kde je tam ještě? Jde na bombu. CTčka. Můj to v... Je, počkej, myslím, já jsem jedna ve jedna, jo. Ty koko! Věřím, co asi jo. Ez. Škoda, že se tady nedá tancovat. Jak jsem potahal... Někdo dropí chce? Co je dropa? Máte cash andos? Já mám. Chceš vypo? Kolo vole zase. Ok, let's go, eh? Ty koko, já musím taky kopat ty smoky už. Ty pičo, vyběhávaj. Hm, oni nebudou mít nákup asi. Tak jo, čekat. Flash, flash, bacha. To byl secure flash. Ty kokot, oh, granát pod nohama. Bacha flash. Blue eye safe flash. Ale to není fair. No, wait, wait, wait. Sandwich. Mám sandwich. Myslíš, že sandwich? Jo. Tak to počka, to ne teda. Čum. Ten úkon dělá, ty vole. Jeden dole, pojď mi další, pojď, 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 boost me. Ten CP jak se nějak rozděl s tím vipem. Pojď, pičo. Tadam. Pičo, nic nevidím, nic nevidím, neviděl, neviděl. Má, to, kde byl, kde byl?
Mrtvý je už. Jo? Padni to. Jo, halu. Já nemám bombu, víš. Plantman. Plantman. Plant. Oh, nice try. Kolik jich je? Jeden, dva. Jeden tam byl vlevo nahoře. Tak on ti nebude, on má bombu, on ti nebude pušovat. Dobrý, a posledně... Hej, já posivuju. Ne, však ho můžu zabít. Já mám vipo, ale. Máš 10 sedin, vole. Zer na to prachy máme. Ne, vipo, ale vlevo nahoře, vlevo nahoře. Tam, no, tam bylo, ale to není. Že on to... Kokos, vypočítaný, kalkulejte jak nikdo. Dvě vteřiny do konce, viděl jste ten kalkulity? Oh, thank you, man. To ti říkám, kalkulity tak nikdo. Kokos. Stairs a jungle, nevím jak to přes... Kody a jungle. Bery na pravou bude. Ty, koko. Na pravou bude bery. Mám low. Hej, ale... Posaň. Poslední náboj. Okay, let's go blue. To je možná bude. Ok, ano. Ty pičo. Pomáš. Jeden mrtvej. Běž tam, bere mu pomoc na plenu. Normálně běž, nemusíš. Tam je mrtvej, bere, můžeme běžet. Tady u mě. Oh! Ty koko, vyhrál jsem hru. Vornos. 28, 14, easy. Easy. Vornicátové.